Nazdár, tohle je jenom takové vnadidlo a dělám jenom takové vnadidlo, kde vlastně není vůbec nic vidět, ale protože se na to furt někdo ptá, tak ano, již brzy, jo? Příští týden vyzkoušíme, natočíme videjko a budu je i prodávat pravděpodobně, jo? Čau, a to bude teď ta nejmenší P1, nebo ta nejholejší, a pak budou i ty vyšší verze, včetně nejvyšší verze. A možná si někdy vyzkoušíme i 16-barevný tisk. Takže, jak říkám, pouze vnadidlo. Čau.